Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska jsme tady jako pidi a jedeme na výlet k dědečkovi. Jsem chtěla říct k babičce, ale nevím, že to je dědeček. Já jsem si to myslel, že to hned řekne, že pojedeme k babičce, no, ale to tak většinou je, že všechny ty ne že seriál, ale prostě říct, že seriál. No, ty storíčka, tak většinou to je s babičkou něco, že? No jasně, jdem asi sem, tam bylo málo času a nikdo. No jasně, takže máme tady teda ještě 3 místa volný. Asi, jinak jak se to jenom posunulo vlastně o to jedno místo a zase jako čekáme jako na další, to je cool. Jinak takhle pro info říkám, kdybyste slyšeli chrápání, je to mě, a pokud byste slyšeli bouchání, tak nade mnou. Tam něco zase vrtají, bouchají, nevím co, prostě v bytě nad náma a je to celkem otravný. Včera to dělali i v 11 hodin v noci. Já jsem to nechápal, my jsme nemohli s Makinou usnout a teď furt tam jenom bum, bum, bum. A jak ještě k tomu, kdyby tam třískali stalířema, mě přišlo, nebo já nevím, co to bylo. Nevím, hádka tam nebyla, ale prostě štvalo nás to jinak dneska, takhle ještě říkám, dneska původně mělo být to, kdo zabil Iris, jakoby komentář, ale kvůli tomu, jak vrtají, tak bych to tam měla slyšet hodně často, takže dneska bohužel ještě Roblox, takže musíte se s tím počkat. Musíte si počkat, jinak náš rodič vypadá jak palec, který by byl oblíknutý. Palec? Jo, no to by bylo jako palec. Dobře, jo, jinak už jsme jenom. Teďka jako palec. A jo, paleček. Bez nechtu, jo, chápeme se. Jsme jenom 3 a máme kufr. Beru si oranžovej. Je mega cute. Vezmi si svůj kufřík. Myslím si, že budeme tím barem jenom 2. Tratí pěk evidentně taky. Asi nic nedělá. To je úžasný. Nádhera. A rodič nás tady jako vyhodil a to je všechno? To nevadí, Vendo, ale jsme sourozenci. Jsme brácha s Cegdou, jsme dvojčata. Incest. Ha? Ne? Ne, hele, taky funguje, i když má sice trošku méně hápek, ale to nevadí. A jdeme zaťukat na krásný červený barák, neže ne, strašně bych si přála červený barák, a ne, že to tady vrže. Ježíš, ten náš děda je celkem strašidelný. No, děda, proč máš prosím tě ty vidle, to mi chceš narvat do zadku? Ha? Ne? Počkej, kdo jste? On si nás nepamatuje, on má Alzheimera. A má pejska. My jsme tvoji, ty, no, vnuci a vnučky. Vnuci a vnučky, já nemám vnoučata. Jako vážně? On si ty nás si nepamatuje. Nás nepamatuješ, hráli jsme spolu basketbal. Baseball, Maky, v pohodě. A jo. Ježišmarja, já jsem to zbavil. Počkej, takže máme zdrhnout, protože on po nás teďko půjde? Uh-oh, Maky. Počkej, kam máme utíkat? Nevím, zdrhej prostě kamkoliv, prostě musíš zdrhnout, protože dědek ti chce napíchnout na vidle, rychle. Ty jsi toho chcela? Tak víte, koukáš na dýně, dáme si dýně, já nemám ráda dýně, jo, ale... Děda, dej si dýni. Dobrá, ale já jdu do jeho, ty ledničky, hele, otvívám ledničku a nic tam nemá, tak proto je naštvaný. Dobrá hudba, myslím si, že Venda sice nebude slyšet, ale je to dobrá hudba. To je ono. Tak jo, dědek už je v pohodě. Wait, is that you? On si mě pamatuje, takže má Alzheimera. Asi. Počkej, tady tu bábinu už jsem někde viděl. Jo, to už jsme měli, říkala jsem, že má těstoviny na hlavě. Počkej, on že nás teda nepoznal a máme si prý sednout na limonádu. A jak si mám sednout na limonádu, když procházím žení? Procházím. Jo, tak to nevím, ale vezmeme si tady pití. Ano, klasika, Makina už začíná zívat. Dobře, kde máš limonádu? Kde limonáda? I zady. Vidíte to umyvadlo? Co na tom umyvadle přijde divný? Co máš na umyvadle? Co tam je? Ukaž to. Jsou tady 2? No a k tomu druhému se dostaneš? Jak to teď máš na mysli? No tak k tomuhle tomu se dostaneš, tady umyješ. A jak budeš umývat tady, to si jako Ježiš, musíš na ten ostrovek jako sednout, čupnout, cokoliv, ne. A pak pět nádobí? Ze strany prostě, víš? Kdo bude mít sakra 2 umyvadla v kuchyni? Já nevím, děda. Oh, můžeme konečně procházet barák. Tak jdeme prošmědit, má tady pavučiny, skvělý. A všude, hele, to je náš rodič, náš táta. Je. Yeah. Teď je takový to šmedíčko, takže co tady máš za tajné věci? Hezká koupelna.
Jo, no, to je taková ta vana za 45 tisíc. Ježíš, tady je zámek. Takže něco tady má nějaké tajné uskaření. Očividně. Tady máme zavřený pokoj. A tady je asi jako náš pokoj, bych řekla. Prej, jestli jsme to slyšeli. Co jsme jako měli slyšet? Já slyším furt bouchání jenom nad sebou. Počkej, prej, je to od té... Od tam, kde děda pracuje? A kde pracuje? To nevím, mně přijde, že pracujou nade mnou. to je pravda, no. Dobře, jsme venku. Očividně asi náš děda pěstuje, sice nevím, kam jsme až zašli, protože tady není vůbec ten barák, jakože jsme museli jít hodně daleko, kde v okolí tady není. A opět je farm, dáš? Okej. Wow. Ty boga vnus. Ježiš, barák. Děda spadnul. No, možná proto má toho Alzheimera, když furt takhle padá na hlavu. Jaj. Ne, že nás tady byli zase taky nahrět. Are you okay? Ne. Když vypadá jako kdyby čůral. Teďka se změním na vlkodlaka. Jo, to nevím, jestli se změní na vlkodlaka. To by bylo dost děsivý, teda ne, že ne. Find the first and... první máme pomoc. Máme najít lékárničku, no? Kde se může nakládat? Jo, tamhle máš jí. Bebí. Ty jsi ta hodná vnučka, Maki, jo? Šup. Mami. Hodná vnučka to donese. Mami. Šup. Tady máš. Doufám, že se mu to, že mu to pomůže. No, to nevím. Ano. Zrovna lékárničku ve Strola nevím, jestli bych měla, ale... Okej, proč ne? No, asi tak. Ty tam něco žereš? Ne. A to tak zjelo. Ježiši, proč zívám, sakra, dneska ještě den a zničil nic až teďka. Je to story, Maki. To mě znáš? Je to prostě story, automaticky, když je story, tak začneš zívat, normálka. Ne, já jsem připravila asi nějakou nemoc na story. Syndrom story, syndrom spaní u story. Někdo má syndrom vyhoření, já mám syndrom spaní u story. Maki, hledej traktor party, onem. Proč? To jenom jedno. Máme to najít, máme to do toho traktoru, rychle. Jo, ježiš, v klidu máš 30 sekund. Málo. Může mít i ven? Ne. Nevím, mimo tak motor. Nahoru. Dobrý. Máme to. Dal jsem to. On tady rychle. Stresuje pak. Tak dobrý. A budeš drandit. Ano. Drandit jste na nějakým jedem. Traktůrku. Já jo. Ale ty jsi byl jenom na sekacím traktůrku. Jako no, sekačka traktůrek. Ale traktůrek ne? Myslím jako traktor. Mega cool, ale teda strašný hluk. Je, hele, hračky. Točí se to. Počkej, ale když tam teda ten pokoj ani nebyl, to jsme u něj nemohli jít. Nebyl to náhodou ten pokoj, který byl zamčený? Že by nás tam jako zamykal. 2,55? Nebo tam takhle taky zamykal svýho vlastního syna, že jo? Tak jako v podstatě už to měl připravený na nás. Nebo měl tolik dětí? Temná minulost. Víš? Tak víte, on má tolik vnoučat, že tady je tolik postelí. Asi jo, cože? Ne, to byl pokoj, který byl zavřený, ale nebyli tam, jak to říct, jo. Nebyl zamknutý. Jo, a najednou si čeho díš, že prej nás má a co se sakra děje, proč jsme zase ve farmě, nebo ne ve farmě, v tom domku. Bez Torela. No, to mám na mysli. Já nevím, ale děda je trošku... Jak to říct, dezorientovaný, a ne, že ne být rodičem, tak bych tam vůbec ty děti neposílala. No, ne asi, to já bych teda fakt jako vůbec neudělal. Navíc by asi neměl už bydlet sám. No, protože dědeček zešílel. No, Hadu. Jestli zešílel a zabil i svoji babičku, tak se nedivím. Jo, prej, mám dáčku děda nějaký klíč, ale nepamatuješ si, kam si ho dal, no, kam ho dal. No, find the key, no to je úžasný. Jak to máš sakra jako vědět? Tak to hledat, no. Tamhle. Mám ho. Easy. Asi takhle by asi jako nebyl schovaný, jo? No to ne, no. Vlastně byl tady. Tam jenom položený, když se to tak vezme. A hlavně mi řekni, jak ten klíč tam mohl dát, když je zamkneš zevnitř a... To byl náhradní klíč. Jasně, ale tak si když to zamknul zevnitř, tak jak vylezl ven. Jo, teďka jsem si taky chtěla říct, zase taková metalická rocková hudba. On nás vážně zapálil, jak si se měl legraci. Magor. To je fakt šílenec.
OK, jak se odsud dostaneme? Nahoru, tamhle, zadníma... tamhle. Tamhle bokínko nahoře. Vchodem, ne? Ne, bokínko no, nahoře. No to myslím, zadním vchodem. A to není zadní vchod. Ježiš, tak sorry, že to říkám. Ne, zuspat! Dobře ti tak. Cože? Jsem venku. Dobrý, již máte obíčko. Oh, ono se to baky i hejbe. No, tam je nahoře, já jsem si říkala, co to tam je. Je, pozor na ty bydle. Dobře. Já mám maky minimum HPek už. Vidím. Aha, a já jsem umřel. A problém, že já nemám Robux. To je takový to, když utrácíte v Tower Defenseu. No? V pohodě, já si myslím, že to bude konec, nebo to dohraju, v pohodě, v klidu. Ne. Zvládnu. Ježiši, teďka budu utíkat před tím dědečkem, on je teďka na tom traktoru, který my jsme mu opravili. Dobře, jako na něm jako chce jet, jo? Na tom chce jet a já byl asi jako utík. Možná. Já fakt utíkám a musím se vyhýbat autům. A dobrý, dal jsem respawn, jsem tady. Já jsem teďko taky tam. Nebo ne, já už jsem to asi dal. Jo, ty jsi to asi dal. Tak uvidíš mě, jak budu, jak přiběžím a on pojede za mnou. Jo. Pojď, Maki! Ježiš, Madafon fakt jde za tebou, ten šílený. Ještě kdyby měl vepředu nějaký jakoby věci, že by tě chtěl fakt jako zajet. No jasný, jenom si projede prostě, ne, on tady taky vystoupí, bacha. Budeme muset utíkat tady v labirintu. Ježiši, tohle je Maki, ten pravej labirint, tady ne ten tvůj film. Kukuřičné, v kukuřičném poli. Ano, ano. Počkej, no. Ale to je v řiti. Kam kudy, mám jít? Já, nevím, já taky. A půjdem do prostředka někudy. Jo, ono to očividně jako vede všude stejně. Přijde. Jo. Díky bohu za to. Ne, tudy Maki, pojď tudy. Ne, tudy ne. Musíme to obejít, tam jo, to vidím, nevede. Vidím. Teď to obejdem. A už se tam dostaneme. Takže jako každou cestou tu tam bohužel nejde. Teďka je taková ta vítězná hudba. Kdy prostě dramatická už se, ano, když už se jako už jdete do cíle v podstatě a najednou skončí film. Miluju. Skončí film a ty titulky. A pak se řekne, piči, zase, taxi. My máme peníze na taxi službu. Dobře. Jak jsme si ho nějaký... přivolali. Víš, co je vtipný, ten týpek, co byl v tom taxíku, tak měl obrys našeho táty. Ježiši Maria. Tak to bych se bál, to bych s ním nikam nejel. Já si taky ne. Máme good ending, Maki. Dobrý, tak asi špatný ending byl, když by nás asi děda chytil, nebo nevím. Ale tím zajel. Pádem by mě zajímalo, co bylo v těch zamčených dveře v jeho poschodí baráku. No to je pravda, to by mě nějaký zajímalo. Protože tam jsme se nedostali a jestli byl v tom baráku někde klíč, to by mě zajímalo. Jestli jste ho našli, tak by to bylo cool. Ale já bych to tady ukončila. Já doufám, že se vám to líbilo. Venda, jo, tamhle běhá a jde si... Dobře. Na stěnu. Já doufám, že se vám to líbilo. Kdybyste to hráli a měli jste tam něco jiného, tak mi napište do komentářů, jak to skončilo. A my svojíme našeho videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.